Takže čus lidi, tady Gregor, dneska vás vítám u nového videa, dneska se podíváme na top 5 nesmrtelných lidí, prostě top 5 nesmrtelných lidé a budu rád za odběr, zvoneček, originální video budete mít dole v popisku, takže jestli nechcete video z mojí reakci, tak my jdeme na to. Vítejte u dnešního videa. Nejstarším člověkem, který kdy žil, byla Jane Kalmentová. Narodila se v roce 1875 a zemřela v roce 1997 ve věku 122 let. Asi se tedy můžeme shodnout, že neznáme nikoho, kdo by tento rekord pokořil. Já nemůžu, víš co. Ovšem najdou se i lidé, kteří říkají, že hranici 122 let už dávno překonali a stále ještě žijí. Nebo dokonce i lidé, kteří o sobě tvrdí, že jsou nesmrtelní. Ale věříte jim? Pojďme to v dnešním videu trochu probrat a zjistit, jak to s nimi je doopravdy. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo, Alex Chiu. Alex Chiu je 46letý muž, který o sobě tvrdí, že je nesmrtelný. Jak toho údajně dosáhl? Použitím jeho prstenů nesmrtelnosti. Sestrojil takovéto malé prsteny osázené několika magnety, které zajišťují, že se buňky v našem těle budou stále pohybovat a nikdy nedojde k jejich zastavení. Pokud tedy buňky budou neustále v pohybu, znamená to, že ani neodumřou, a tedy daný člověk se stane nesmrtelným. Alex říká, že modernizoval starou čínskou medicínu, aby zpřístupnil nesmrtelnost pro každého. Jeho prsteny si totiž můžete koupit na Amazonu. Můžete si vybrat buď černé, které mají silnější magnety, nebo levnější bílé. No nevím, jestli vám tento produkt zrovna doporučit, ale možná za zkoušku by to stálo. Co myslíte? Brácho, pokud si tady to někdo koupil, tak já nevím prostě, asi to debil. Čtvrté místo, Leonard Jones. Leonardo DiCaprio. Jones byl americký politik narozený v roce 1797 a také o sobě tvrdil, že je nesmrtelný. Ještě zajímavější však byla jeho metoda, jak se stát nesmrtelným. Všechno totiž spočívalo pouze v kombinaci pustu a správného modlení se. Leonard dokonce našel i kazatele, který na nesmrtelnost také věřil, a společně pak založili církev, do které se snažili získat více lidí, aby založili město nesmrtelných. Během náboru věřících lidí do církve ale bohužel kazatel náhle zemřel. To očividně Leonarda velmi rozhodilo, zejména když měl na pohřbu svého nesmrtelného partnera proslov. Po neúspěchu s městem nesmrtelných se Leonard vrátil opět do politiky a několikrát kandidoval i na prezidenta. Jeho náplní programu nebylo nic jiného než nesmrtelnost. Přesto se mu ale nedostalo dostatečné podpory a ve věku 71 let nesmrtelný Leonard Jones zemřel. Kolika? 70 let nesmrtelný to se mu ale nedostalo dostatečné podpory 70. a ve věku 71 let nesmrtelný 171 let. Což 71 nebo 171? Leonard Jones zemřel. Třetí Bro, tak ten musel vypadat nějak takový. Nebo já fakt ne. místo, legenda o věčném Židovi. Ve středověké Evropě se objevil příběh židovského muže, který byl přítomen při ukřižování Ježíše Krista. Když viděl, jak Ježíš nese svůj kříž, muž se mu posmíval a řekl mu, aby si pospíšil. Tak ty tvrdíš, že se vrátíš? Zeptal se muž Ježíše. Ano, odpověděl Ježíš.
a ty tu na mě počkáš. Od té doby musí židovský muž jménem Ahasver bloudit po zemi a čekat. Nespočet lidí ale tvrdilo, že viděli Ahasvera po zemi putovat stovky let. Někdy byl starý, někdy mladý. Ovšem stále se jedná pouze o smyšlený příběh. Nebo máte Lidi, takže jako to jsou teorie, nebo to se doopravdy? nějaký jiný názor? Druhé místo, nesmrtelný mnich. V roce 1927 vedoucí skupiny ruských buddhistických mnichů uspořádal shromáždění. A to z důvodu, aby oznámil, že se chystá zemřít. Jeho jméno bylo Daši Dorzo Itigelov. Posadil se do meditační pozice, dostal se do tranzu a opravdu zemřel. Co? Bro je nesmrtelný, bro zavře oči, pošle se do tranzu. Nesmrtelný už nejsi, brácho. Nebo jako... O mnoho let později v roce 2015 byl v mongolské provincii Songino Karkan nalezen mumifikovaný mnich. A místní lidé věří, že je to právě Daši Dorzo Itigelov. Jeho tělo zůstalo i po necelých 100 letech dokonale zachováno. Jak můžete vidět na fotografiích, mnich stále sedí v takzvaném lotosovém květu, což je pozice pro meditaci. Podle lékaře tibetského duchovního vůdce Dalajlámy byl mnich v hlubokém meditativním tranzu zvaném Tugdam a tudíž nemůže být mrtvý. Dotyčný prý dosáhl takové úrovně meditace, kdy se stal Buddhou, čím se rozumí osvícenou bytostí. Buddhisté tedy věří, že muž takto neustále zůstává v hlubokém meditativním stavu, na okraji života a smrti. První místo. Já se lidi omlouvám, ale tady to vám musím dát do cenzury. Protože není to moc hezký, nevypadá to moc hezky, já mám usinu z toho, jak je to odporný. Pak lidi, jestli to chcete vidět, to je v popisku je video. Takže. Grigorej Rasputin. Grigorej Rasputin byl mystik, který pracoval pro ruského cara Mikuláše II. Na počátku 20. století. Car a jeho žena Alexandra věřili, že Rasputin má nadpřirozené schopnosti a mysleli si, že jimi dokáže vyléčit jejich syna Alexeje, trpícího genetickou vadou strážlivosti krve. Rasputin se ale nespokojil jen s léčením nevyléčitelného a později se stal velmi vlivnou politickou osobností. Sám to byl ale ve skutečnosti spíše opilec a podvodník, který přijímal úplatky za věci, které nedokázal splnit. Jeho chování dokonce vedlo i k tomu, že se veřejnost stala velmi nespokojená s královskou rodinou a začala revoluce. Skupina ruských šlechticů se tedy rozhodla Rasputina odstranit tím, že ho otráví. Do vína a dortu mu dali jed, který Rasputin kompletně skonzumoval. Ovšem absolutně nic se nestalo. Šlechtici tedy začali být poněkud nervózní a tak vzali pistoli a Rasputina střelili do zad. Jo. Jelikož byli přesvědčeni, že je po smrti, v poklidu odešli z paláce. Jeden z nich si ale zapomněl kabát, takže se musel vrátit a byl poněkud překvapen, když viděl Rasputina stát na nohách. A pak už jen viděl, jak se k němu řítí a začíná ho škrtit. Ostatní se tedy vrátili a střelili Rasputina ještě do srdce a do hlavy. Rasputin tedy zase padl k zemi. Ale byl po smrti? Nebyl. Snažil se opět postavit na nohy. Nakonec ho muži zabalili do deky a hodili do ledové řeky. Když pak lidé našli Rasputinovo tělo plné jedu, kulek a zranění po brutálním mlácení, zjistili, že zemřel na nedostatek kyslíku, tedy utopení. Dokonce se pokoušel dostat i ven z vody, podle odřenin na konečcích prstů. Na neštěstí ale už nebyl tak rychlý.
pro tato video by to bylo všechno. Já se omlouvám za kvalitu videa, ale to nebylo mou chybou. To ten borec má jenom 720 UAD, takže já za to já se strašně moc omlouvám. Ale pokud chcete originální video, jak říkám, dole v popisku, díky TopTrading.cz a já budu rád moc za odběr, like, zvoneček a napište nějaký komentář, co si o tom myslíte, o nesmrtelnosti. Podle mě prostě, já nevím, víte co, já tomu věřím, protože já jsem nesmrtelný. Mějte se hezky a čus.